Ahoj lidi, vítejte u dalšího dílu Ask a ty, tentokrát s pořadovým číslem 48. A víte, co je na tomhletom čísle úplně nejlepší? Že se nám to už brutálně krátí. No a tak si jdeme společně užívat jedny z posledních momentů Ask a ty, protože opět jsem si pro vás připravil další sadu otázek, na kterých si společně v tomhletom videu odpovíme. Nebo respektive budu odpovídat já, vy budete jenom poslouchat. Chápiš to? Bude moje otázka někdy v Ask a ty? Nebude. Hodná otázka. Když si pustím tvoje videa přes mobil, tak se mi mobil strašně přehřeje. Nevíš, čím by to mohlo být? U jiných youtuberů mi to nedělá. Víš, co je divný? Mě taky. Ale když koukám třeba na Menta, tak taky. Buď je to náhoda, nebo jsou ty videa kvalitnější a mobil má větší práci s přehráváním. No a nebo je tady ta možnost, že jsme prostě teplí. Proč chlapci nemají prsa? Nemají? A tohle je jako co? Bude vlog s Roučou? Vím, že si ho tam točil. Nebude, protože jsem na Roučou nenatočil dostatek materiálu, aby z toho vzniklo nějaký smysluplný video. Nicméně z těch pár záběrů, co jsem tam udělal, jsem vytvořil alespoň takový Instagram video, který překvapivě najdeš na mém Instagramu. Takže co z toho vyplývá? Sleduj můj Instagram. Kdy si z našich otázek přestaneš dělat prdel? Já a dělat si z vašich otázek prdel? To bych si nedovolil. Z vašich otázek si maximálně dělám kozy. Takže má Aty rád Atyho stejně jako má Aty rád Atyho, který Atyho miluje natolik, že by za něho Atyho dal do ohně a pak... Chceš tím říct jako, že jsem čurák? Aty, zkusil si někdy říct pospátku jméno celého tvého kanálu? Wow, shit! Ty show! Co mám dělat, když nemám auto? Tak teď budu mluvit hlavně ze své vlastní zkušenosti. Hlavně! To nikomu neříkej. Bude... Co mám dělat, když jsem nekrofil? Tak já ti asi úplně neporadím, co máš dělat, ale rozhodně vím, co by si dělat neměl. Drž se dál od naší rodinný hrobky! Tohle video mi připomnělo, že jsem si nevzala anti-baby. To je přesně to, o čem jsem nedávno ve svém videu mluvil. Já jsem neskutečně rád, že moje videa vám něco předávají. No a když už to není zábava, smích nebo pozitivní energie, tak jsem rád, že si aspoň u mých videí vzpomenete, že jste si nevzali antikoncepci. Jak jsi na to vůbec přišla? A ty, proč vydáváš tak krátké videa? No protože na rozdíl od jiných youtuberů si dílkou videa nemusím nic kompenzovat. A ty, dokážeš na nějakou otázku odpovědět normálně, když nepočítám speciály? Dokážu. Ale nechci. A ty, co mám dělat, když se učitel rozhoduje mezi známkou na vysvědčení? No... Zkus toho učitele třeba nějak přesvědčit. A ty, ukážeš někdy ve videu svoji holku? Ukážu. Až nějakou zase budu mít. A až zrovna nebude v družině. Bude... Já jsem říkal, že nebude! A než ukončíme tohleto video, mám pro vás jednu závěrečnou informaci. Určitě jste slyšeli tu informaci, že se opět chystá letní CineTube, na který jsem opět pro vás připravil takový special videjko. Jo, už bych asi na něm mohl začít pracovat. Nicméně hrozně často se mě ptáte, ve kterých městech se objevím. Tak vám chci odpovědět skrz tohleto video a to znamená, že naprosto všude. Konkrétně jsou to města jako Brno, Zlín, Olomouc, Ostrava a Bratislava. Pokud by vás zajímalo, kdo všechno se objeví na těchhletích akcích, koukněte dolů do popisu videa, kde najdete odkaz na jednotlivé události. A zároveň tam najdete i odkaz, kde si můžete pořídit lístky. No každopádně určitě jste postřehli, že tohle je 48. díl a příští díl bude 49. Což bude naprosto poslední klasický díl Ask a ty, protože na 50. díl chystám něco takového trošku speciálního. Proto pokud na mě máte nějakou otázku, chcete mi zadat nějaký úkol, nebo máte nějaký problém, se kterým chcete, abych vám poradil, napište mi to dolů do komentářů. No a to je ode mě vše. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když ho podpoříte palcem nahoru. Mějte se, díky za sklídnutí a brzy u dalšího videa se opět na vás budu těšit.